Nemocnice pod Petřínem si připomněla Světový den nemocných. Jedna ze dvou velkých nemocnic na území Prahy 1 tak chtěla poukázat na to, že nemocným se může stát každý z nás a proto bychom je neměli vnímat jako přítěž současné společnosti. Někdy jsou na okraji společnosti a nevždycky se jim věnuje dostatečná pozornost. A my se snažíme být tím ostrůvkem pozitivní deviance, kde se toto obrací k tomu dobrému. Oficiální název zařízení je Nemocnice milosrdných sester svatého Karla Boromejského. Už z toho je jasné, že péče je tu vnímána přeci jen poněkud jinak než v běžných nemocnicích. Na chod totiž dohlížejí řádové sestry. Katolická církev dbá předně o odbornost, ale přidává k péči také duchovní rozměr. Chceme, aby ta péče byla samozřejmě kvalitní po stránce lidského přístupu, odborné péče, jak ošetřovatelské, tak medicínské, tak standardů, a o to se chceme snažit, tak také spirituální péče. Já předpokládám, že to všichni tak vnímají a že jsme poněkud vpředu a že ukazujeme, jak se to dá dělat, ale každému necháváme na jeho vědomí a svědomí, jak si tuto oslavu uspořádá. Nemocnice pod Petřínem je důležitým zařízením pro pražskou záchrannou službu. Seminář u příležitosti Světového dne nemocných proto navštívil také šéf pražské záchranky. Centrum Prahy je naší jaksi nejzatíženější lokalitou a nemocnice pod Petřínem má i speciální pracoviště, kam často naše klienty převážíme, takže spolupracujeme významně. Nemocnice pod Petřínem se nachází v samém centru hlavního města. Ze zahrad je nezapomenutelný výhled na Malou Stranu a Hradčany. Praha 1 sem navíc před časem zřídila speciální autobusovou linku, která pacienty doveze přímo k hlavní bráně. Světový den nemocných se po celém světě slaví už 29 let.